Se Branko, freelancere, poslední streč nás čeká. Stejně jako 47 si strečuje jeho zádička během tady zahradování. Pečování o zahrádku. Jak se tomu říká, když schrabáváte listí? Hrabání? OK, já myslím, že jsem právě dostal mrtvičku a nechápu slova. Když děláte něco na zahradě, jak se tomu říká? Zahradničení? OK. Víte co, já na zahradu stejně nechodím, může mě to být jedno. Bando, my se na to vrhneme, máme tady trošku investigativní žurnalistiky, kterou musíme společně provést, OK. Co mě sakra zabilo na tý zatracený zapěnce? OK, to bylo někde, to byla kolikátá mise, ne, to jsme v safehouse, to je Hokkaido, OK. To je pořád Hokkaido, ne, to je Dubaj. To je domeček. To je Sapienza, dobře. Protože já absolutně netuším, teď jsem Mario, teď jsem Chris Pratt. Já absolutně netuším, co jsem si to hodil pod nohy. Bylo to někde tady, že? Jo, OK. Tady to odpálím do luftu. A teďka. OK. Já si to furt nemůžu odpustit, tohle byl jeden z mých nejstupidnějších gamer momentů. A že je hodně teda. OK, upřímně jsem přemýšlel o tom, že vždycky na konci roku uděláme soutěž o nejstupidnější Tombertův gamer moment. Explozivní golfovej míček. Já vám totiž něco povím. Ono, jak to má kulatou a texturovitou ikonku, tak to totálně vypadá téměř identicky jako ta kanónová koule. Tak to dává smysl, protože ty míčky vybuchujou. Jsem si říkal, že ty koule nevybuchujou, dokud je nevystřelíte z děla. OK. OK, jako dává to smysl, je to extrémně stupidní z mý strany, ale bohužel to dává smysl. OK, poslední stretch, dobře, pojďme to neskonit. Berlín, Chongqing, Mumbai, New York, Santa Fortuna, Wittleton. Berlín je peklo, mohli bys mnou odfláknout okamžitě. Chongqing je peklo, ale mám tady napsaný ty kódy, čili to by nemuselo být konec světa. Mumbai je chaos, ale záleží na tom, kde budou ty cíle. New York je v pohodě, Santa Fortuna je OK, Wittleton je naprosto v pohodě, Wittleton je nejjednodušší mapa. Wittleton Sapienza, Elves, K-Hawk, OK. Ty poslední čtyři jsou dobrý, Berlín mě děsí, Ambrose Island jsem v životě nehrál, Dartmoor je, oj, Hokkaido miluju, Marrakech je v pohodě, Mendoza je v pohodě, Sapienza je výborná. I když po předchozích zkušenostech nevím. Bangkok, no to bych se radši já bangnul do koku. Proti Bangkoku nic, jo, ale Vietmanovi to není moje oblíbená mapa. Je to tam samý sekuriták. Okej, ale ten zbytek map je dobrý. Santa Fortuna je taková, ale okej, nevadí mě. Berlín, to ne. Okej. Ambrose Island, jako měli bychom na ní asi jít. OK, tady je Colorado, což je špatný. Colorado je strašně oprus, protože tam je spousta lokací, na které se můžete spawnout. Kde jste přímo v nepřátelském teritoriu, kde nejste vítáni. Zbytek map není vůbec špatný. OK. Dobře, Meat Broker. Jdeme na to, dobře. To znamená... tři kritický mise. Anglie, New York a Colorado, OK. Doufal jsem, že jedna z nich bude na Whittletonu, protože to je ta nejjednodušší mapa, člověk nemůže mít všechno. Tak pojďme do Colorado, no, protože takhle na rovinu, jo, když to někde skoníme, bude to tady. A jako takhle, rozhodně teďka v tom finálním stretchi nebudu tolik dbát na ty vedlejší úkoly, jo, když je splníme, tak je splníme. Třeba můžu zkusit otevřít safe výbušninou. Když to splníme, tak to splníme, když ne, hele, jako mě to žíly netrhá, OK. Jediný žíly, co tady musí být přetržený, jsou žíly mých cílů. Pacifikuji tři stráže nespozorovaně, otrav cíl sedativem, otrav cíl. My máme dokonce tu sedativní pistole. Bysme mohli svouknout dvě v jednom, no. Rozhodně, paklíč. Jako ten paklíč je úžasný, to, že zabírá jenom jeden slot, jo. Když to páčidlo zabírá tři. A paklíč je ještě ke všemu mnohem těžší. Je absurdní. Já nemůžu věřit, že máme tlumenou pistoli, bože. A stojí jenom dvě, zabírá jenom dva slotíky. Mimochodem, koupil jsem si ty dva packy. Tohle je ten Art Deco pack. Tohle je ten Makeshift pack a z každého nám dali jednu zbraň.
stojí asi 120 korun. A jenom vám dají nějaký právě přeskyny na zbraně a nějaký customizace do toho domečku. Takže proč ne? Líbí se mně, že vám to nedá všechny ty zbraně. Že vám to dá od každého jeden kousek, ale zbytek si furt musíte ve hře koupit, což je docela fajn, že to není takový cheat. A jo, takže máme zpřístupněný nějaký Counter-Strike Global Offensive Style skiny. To znamená, kapacita 6 z 9. Já popravdě normálně, čeče, já ti přemýšlím, že já bych vzal ten Seeker. Colorado nemá karty, pokud se nepletu. Já vezmu Seeker. OK. A teďka. Vedlejší úkoly jsou přesně to, OK. Jsou vedlejší. Jde nám o ty hlavní. Kor na těchhlech misích, který nesmíme skonit. Kor na těchhlech misích, kde se lhání, znamená konec kampaně. Je to totálně realistický věc Sapienza, ale jako o to víc by to v tomhle finálním záběru teďka zabolelo. OK. Jsem si říkal, že bych si měl vzít odstřelačku pro případ, že mě to spolne tady, no. No, to je to ono. OK. Vám něco ukážu, jo. No, vole. Tamhle někde, tamhle jak je to v oplocení, ten malý bílý plutek. Zatím končí, ne, tady jak je ten velký plot, zatím končí nepřátelská oblast. Všechno, co je uvnitř tohohle oplocení, celá tahle základna je bez patřičního převlečení nepřátelská oblast, jo. Tahle mapa nemá civilní oblasti víceméně, což je problém. Jeden z chlapců je dokonce můj cíl, heleme se na to. Jako takhle, kdybych věděl, že tam ten Seeker rozstřelí, tak tobě dám jednu Seekrem. Ať hezky odejdeš, vy jste tady dva pánové. A pak bych se postaral o svůj cíl. Jo, jako tohle je přesně ten důvod, proč jsem nechtěl do Colorada, jo. Jsem uvězněnej na věži bez přestrojení a dole jsou tři stráží a zdi se mnou, jako není to dobrý. Jako takhle, útěcha je, že když tady tu kampaň zvořu, tak aspoň budeme mít ten paklíč už na příště, což život poměrně zjednoduší. Jako kdybych věděl, že to nikoho nepřiláká, tak klidně ty tři blbce odprásknu. Já čekám, jestli jeden z nich nepůjde pryč, ale nevypadá to. Kdybychom to tady aspoň redukovali jenom na dva pitomce. Protože já se totálně bojím, že jednou odprásknu do kebule. A ti dva zavolají pomoc. A celý se to sem seběhne. A jako pokud tady dojde na přestřelku. Nahoře, moc krytí teda nemám, jo. A? Pánové se tam baví na střelnici. Jako tahle mapa je strašně krásná, jo. Jenom je prostě strašně militaristicky orientovaná. A je to samej bordel. Je to samej bordel, chlápek. Tamhle je něco žlutýho na vypnutí, na odlákání? OK. Excellent work, 47. You've spread fear within the syndicate. OK, někdo o mě ví, OK? 47, můžeš prosím se skočit? Nemůžeš, vole. OK, tím pádem za vás. Tohle je konec kampaně. Jap. Tohle je konec téhle zatracený kampaně, já tomu nemůžu věřit. Tohle je ta nejstupidnější věc, co jsem kdy udělal. Já nenávidím Colorado, může mě někdo říct, proč jsem sem les? Tak jsem normální. Ježíš, ještě, že tady je tady ten Fruit King billboard. To je doslova jediný krytí, co tady mám, OK? Od příště u Hitmana potřebujeme nějaký měřič srdečního tepu. Protože jsem si poměrně jistý, že jsem na infarktových měrách, OK? Jo, no. OK.
situace k postrání, mokrý... Ne, teďka ne, mokrý banditi, protože poslední, co potřebuji, aby někdo přišel za mnou. Absolutně netu... Lidi, já bych vám rád řekl, jak. Já bych vám rád řekl, jak se mě tohle povedlo, a nemám nejmenší šajnu, jo. Okej. Tam je kamera, ale já tady jsem vítanej. Dostaňte mě co nejdál od nich, okej. Dostaňte mě prosím do mnohem klidnější lokace. Okej, zbývají 30 cíl. Chlapče, chlapečku. Ježíš, tady jsou všichni tak šíleně podezřívaví, bože, to je takový bullshit. A rychle proběhni, než si ho někdo všimne, okej. Pojďme redukovat to množství lidí. Ježíš, tady je úplně praštěný challenge, že se můžete převlít za tohle vošousta. A potom musíte tajně vraždit. Asi 5 různých cílů na mapě. Myslím, že to bylo v jedničce, myslím, že ve trojce ten challenge už dokonce ani není. A museli jste podpalovat lidi a aktivovat nějaký zvony. Jenže samozřejmě to je převlečení, ve kterém vás všichni prokouknou a bylo to tak strašně toxický. Ani na mě nemluv, chlape, ty netušíš, co jsem si právě projížděl, okej? Okay? Poky? Ne, nějaký Britsticks? Okej, okay, ty mě poznáš, ale jinak obecně tady jsem vítanej. Já nemůžu uvěřit, že mám zatracenou tlumenou pistoli. Já nemůžu uvěřit, že to, co se stalo tam na té střeše, nebyl můj konec. Jsem ale nemůžu. Že to, co se stalo na té střeše, nebyla moje absolutní zhouba. Okej, okay, pánové. Jsem to zase nikdy ani nevšiml, hele. Já potřebuji nějaký demoliční převlečení. Protože tam to je oblast pro demoliční četu, takže takový pěšák, jako jsem já, tam není úplně vítanej. A upřímně mě to, no, potřebuji jednu vaši vestičku, no. Jednu vaši reflexní bordel vestu. Vy se nepočítáte, vy nemáte reflexky. Okej. Protože přiznám se, že Colorado jsem nikdy ani nehrál tolik. Takže tím pádem nemám nejmenší ponětí, kde různé části výzbroje sehnat. A Colorado má strašně zajímavou storylineu, protože že jo, ono máte takový ty mission stories, kde se převlečete za jednoho člena tady ty elitní jednotky a pak máte celý cvičiště, protože oni tam uvnitř ty stodole mají jako tréninkový režim nějaký. Nemůžu, co? Okej, už jdu. Já jsem jenom chtěl ukázat lidem, jak tady cvičíte. A mají tam celý nácvik nějaký loupeže, takže to musíte splnit na čas. A potom ta teta, která na vás dohlíží, která je hlavní cíl, si vyjde sem ven zakouřit a vy na ní můžete schodit tenhle balík, ty slány. Na střeše, pane liťák, okej. Okej. Protože jsem si poněkud jistý, že kdybych byl pane liťák, takže tam, kde potřebuji, bych byl i dokonce vítaný. Jsem vítaný na střeše. Ale nevadím nikomu. Jako vezmu si gladívko. Jsem vítaný. Okej. Jsem natočený na... Okej. Definitivně nejsem vítaný, chápu. Vy tam dole nejste, liťáci, co? Okej, ne, nejste, no. Chlape, jsi ještě plešatější než já. Okej. Tak jako takhle, uděláme to následovně, no. Když, jako takhle, já ho střelím Seekrem, problém je, že já nevím, kam půjde Blade. Co když půjde Blade někam, kam já nemám povolený přístup? Ty jsi nic neviděl, okej, okay. Nikdo za tebou neotrávil tvýho kolegu, všechno je naprosto v pořádku, okej? Okay? Situace nejde podle plánu, okej? Okay? Nikdo mě nevidí, nikdo mě ale nevidí! Let's go! Jsem ten nejlepší zabiják na světě. Výhra skrz neschopnost, okej? Okay? Vy dva pošuci na mě ani nemluvte, okej? Okay? Ty jsi nic neslyšel. Pusil FG2, už jednu mám, okej? Okay? Pánové, volové. Okej.
Myslím, že na někoho jsem právě schodil slámu, OK? Pokud tohle převlečení nebude prozrazený, tak si budeme relativně čachtat, OK? Hele, ty mě nevadíš. Ty nevíš, kdo jsem totiž, jsi štrotl. OK? Protože myslím, že v tomhle převlečení nebude problém se dostat na tu demoliční zónu. Je možný, že jo, a pak budu pěkně namydlenej, ale do té doby jsem v cajku. A jednu věc vám povím, tohle je naposledy, co jsem zavítal na Colorado, na tuhle zasmrděnou mapu, OK? Vole, já tam nejsem vítaný. Jsem elitní gigachad. OK. Jako, chlape, hele, trouble si působíme navzájem. Jedna věc, co mě mrzí a proč jsem přestal automaticky titulkovat, generovat ty titulky. Protože většinou ty, přesně tady ty dialogy těch NPCček, to jsou nejzajímavější. Nejsou to, co je přeložený. Jo, protože oni nejsou vůbec podstatný, ale občas ty postavy mezi sebou vedou dialogy o takových tématech, že byste normálně čekali, že sledujete Left 4 Dead se mnou s Wolfem, s Barnym a se Strikem, jo. Občas to jsou debaty na téma, jestli byste radši snědli ponožku nebo promočenou rukavici, jo. Kdybyste měli izraelskou vlajku, jak byste ji snědli? Okej. To není tlumená pistole, to je skrep SMGčko a není kolektorský. Vezmu si emetický granát, vezmu si... Jako vypadají poměrně docela pěkně tady ty makeshift, to je z toho novýho DLCčka, co jsem si koupil. Mně se tady to líbí, říkám, já miluju. Já miluju ty rezavý ksindloviny. Jako ta není kolektorská, no a my už jednu takovou máme doma. Okay. Ale ty nejseš vevnitř, viď, chlapa, já bych totiž docela potřeboval to Mercery. Půjdeš sem ty, nebo tam půjde tvůj kolega? Bude tam ten, co má ty peníze, nebo tam bude ten, co je extrémně chudej? Bude tam ten, co je extrémně chudej. Okej. Půjdeš ty dovnitř? Hej. Co kdybys šel na záchod, kolego? Nechceš se vymočit, co? Ať to nedržíš to močáku. A tam půjde tenhle blbec. Ej, tam půjde ten blbec, co mě dokáže rozpoznat, Kristo, ano ho. Vole. Mám plán, OK. Víte co? Můj plán zatím funguje až podezřele dobře. Nevím jak a nevím proč, ale zatím jsem na to nedoplatil. Sedím se, že to dlouho nevydrží, ale je tomu tak, OK? Tak. Teďka. Jak na tebe? OK. Když prolezu tady, budu vítanej, nebo mě budete nenávidět? OK, jsem vítanej. Jako dejte mě šamanský prášek, no. Když budeme mít ten úkol na 3 konkuse, tak proč ne? Upřímně nejradši bych po tobě hodil sem, tak ty blbečku tam vzadu. Zatím to funguje, hele. Zatím mě to prochází, to je to všechno, co říkám, OK? Otrav někoho sedativem, nějakého strážního, tak hele, to bysme mohli, OK? Hej, další dobrota. Ono jako tady těch strážných není málo, jo, výběr je veliký. Jako dejte mě nitroglycerin, no, kivy je lákavý, ale myslím, že už jedno máme. Kapy. OK. Jsme osy navzadku jeden druhýmu navzájem. Třeba má jenom narkolepsii. Třeba jenom prostě potřeboval spinkat. OK, ale je dobrý vědět, že... Ono se to nepočítalo. Jo, to musí být cíl, ne strážné. Já neumím číst. Aha, tak to beru zpátky. Ani v tomhle převlečení tady nejsem vítaný. Zrovna jsem chtěl říct, že aspoň víme, že v převlečení tady toho gigachera elitního jsem vítaný, jako ne, nejsem, no. Vlastně tohle je jediná část mapy. Možná ani ne tahle. Možná ani ne. Jenom takhle pod ten venkovní okruh je ta jediná část, kde myslím jste vítaný bez jakéhokoliv převlečení, jo. Kde většina map má nějakou část, která vám je tolerovaná v civilním převlečení. Než se dostanete do různých těch hlídaných základen a tak.
A v Kolorádu to tak bohužel úplně není, no. Kolorádo si bohužel na tyhle přátelské lokace tak úplně nehraje, no. Okay. Ty mě poznáš? Vy mě poznáte! Pánové! On je ale sám. Víte, co to znamená? Jeden Kalmr? OK. To nám dá splněný objektivy. A hotovo. OK. A teďka, co byl ten poslední úkol? Můžu prosím vás body found zmizet? Jak kombat? Ne. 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 Otevřít si výbušninou, jo. Je v téhle mapě vůbec safe? OK, poslouchejte. Tahle mise je extrémně chaotická, ale podařilo se mě odkráglovat všechny, který by způsobili, že bych byl kompromitovaný. Všichni, kdo viděli, že jsem grázel v tomhle převlečení, byli úspěšně eliminováni, OK? S extrémním předsudkem. Pacifikuj nespozorovaně 3 stráží. A ještě jednoho a byly by to další penízky. Já si uvědomuji, že chamtivost bude moje zhouba, ale sakra, nemůžu si pomoct. Sakra čeče, nemůžu si pomoct. Dobře. Jako tohle je výhoda, jo. Když máte ty úkoly, který se týkají strážných, tak z cílů máte velký výběr. Tady někde je kurýr. Když to je zase v té explozivní části, kde nejsem vítaný, to je takový voprus. A vypadá to, že ještě dál jeden kurýr. Jo. To je ta stodola, to není problém, protože tam přesně na to mám dokonce to perfektní přestrojení, ve kterém jsem víc než vítaný. Jsem vítaný tady. Heleme se, tady nikomu nevadím. Nikomu tady nevadím. No jenom teda nevím, kde tě tady šmrncnu přes hlavu, aby to nikdo neviděl, kolego. Nechceš jít třeba mezi ty traktory? Hej, to by mohlo být. No, tady je ta zeď, to by nemuselo být špatný. Za předpokladu, že nikdo nepoje zrovna okolo. Což jak znám tak svoje štěstí, tak šance jsou vysoký. OK. Prachy. Můžu, v tomhle převlečení jsem na to demol... Já tam nepotřebuju vlastně počkat. Proč bych chtěl jít na ten demoliční range? Hele, teďka jsem sebral pistoli, doplní mě to do mítlu, meni. Mělo by, že jo? Let's go, protože už mě docházeli, už jsem měl asi jenom 4 záložní náboje. OK, jenom se ujistím. Dobře, na demoliční kontrolu už nepotřebujeme. Tady je kurýr, tam je trezor. Tam to je hodně hlídaný, ale ten barák. Jako totálně se přiznám, tam se mě zrovna moc dvakrát nechce, čeče. Tady jsem vítaný, jsem jedním z vás, OK? Proč vždycky jste na tom místě, kde je nejvíc lidí, co kde v životě na jednom místě, kde existovalo zároveň? To asi nebylo moc nenápadný, co? Na to mě asi neskočíš, veď? OK. Heleme se! Hračky! Jako upřímně, žádná z nich není tlumená, no? Jo, tady máte totiž, OK, tady někde začnete, tady někde zmáčnete gumbík. A pak musíte nějak tímhle s tím vrazit do auta, nasimulovat si to, potom musíte tady otevřít a vystřílet ochránku z toho auta, proběhnout sem, sebrat nějaký dokumenty, je to cool, Hitman je skvělý čeče, on je plešatý a já ho mám rád. On to je fajn chlapík, když ho poznáte, OK. Dokonalý, OK. Protože tady je vošou stojit. A my ho tam chceme samotnýho. Ježíš, oni sem tahají, tady jsou ty mrtvoly, co jsem tady napáchal. OK. Nebudu tady nechávat ležet tu zbraň, protože když on ji tady uvidí, tak přitáhne nějakého strážního. A řekne mu, ať jde otáhnout. Ale... To je, viď, to je hrozný normálně. Lidi ti dneska v dnešní době nedají pokoj. Nabal. Klidně, ať si tě objevej, to mě úplně ukradený, OK? Jsem tady kvůli jedný věci a to jsou tvý doláče v tvý zatracený kapsáče. Tvý doláče a tvý kapsáče. Tak, a teďka poslouchejte, OK? Tam někde je trezor. Mám výbušninu, kterou můžu odpálit?
Jako nemám. To ale neznamená, že furt bysme z něj nedostali nějaký prašulky. Pánové, můžu sem dovnitř? S pomocí paklíče můžu kamkoliv. Sir, this is off limits. Cože? Je něco off limits? Jo? Něco mě nepřístupnýho? Jo? OK. Tam je dokonce exit vlastně. Jsem jeden z vás, OK? Ani na mě nemluv, jsem doslova jeden z vás. Bacha na lidi, co mě dokážou prokouknout, bacha na lidi, co si myslí, že tady nejsem vítanej. Ježíš, tady můžete jednomu chlápkovi se řídit blbě hodinky a ono to vyhodí do luftu. Už si nepamatuju přesně ten princip, na kterým to funguje, ale je to tak, no. V životě už v téhle hře nechci mít v inventáři explozivní golfový míček, OK? V životě už v téhle bohem zapomenutý videohře nechci vidět slova explozivní golfový míček. To je zrovna on, tohle blbce můžete vyhodit do luftu jeho vlastníma hodinkama. Jo no, někdo se vyhodí do luftu vlastníma hodinkama, někdo se vyhodí do luftu vlastním golfovým explozivním míčkem, no. Život je hodně vyzpytatelný, co si budeme povídat. Zase našli nějakého nebožtíka, to je hrozný normálně. Okay. Jenže pánové, poslouchejte. Já bych potřeboval, aby se odsaď všichni odprejskli. Já bych tady na ten cech potřeboval docela točí soukromý, víte? Absolutně netuším, jak to udělám a vůbec nevím, jak mě k tomu měl pomoct tenhle, hoď tím kladivem. Já už vím jak. Mokrý banditi, nějaký debil tady nechal týt topení. Topení? Ne topení, jak se tomu říká? Mokření. Vy víte, co myslím tohle z toho, okej, okay, slova těžký. On to otevře, neuvidíme za těma dveřma. Bla bla bla. A rychle vypnout vodnění, ať to nikdo další nepřijde zkontrolovat, okej? Okay? A rychle než se kolega vrátí, rychle než se kolega vrátí. Doufám, že nikdo nebude potřebovat močit, OK? Jak budeme mít problém. Doufám, že všichni mají prázdný močáky. OK. Indice. Ne? OK. Ježiš, já to tady zase budu hledat 4,5 hodiny, já už se vidím. Kufřík. Jedna. Kufříku bysme mohli odníst nějakou zbraň. Druhá. Já jsem tak strašně doufal, že to bude ten laptop hned vedle toho. Jak nenápadný. No. Jenže vy zapomínáte, že já jsem extrémní slepoid. Jo. Explozivní baterka do hodinek, to je ono. Nemá nějaký laptop někde na záchodě? Prosím, někdo, nechoďte zrovna sem. Jsem teda fešák, sluší mě to. Drip. Kristová noho, hlavně nikdo, nechoďte na hajzlik, OK? Je to tam tak strašně zafartěný. Jsou vždycky tři, OK? Vezmu si nitroglycery, nebo co to bylo. Ten můžu taky házet, tak to je další věc, kterou by nebylo dobrý si omylem hodit pod nohy, OK? OK. Let's go. Absolutně netuším, co si za to koupím, ale mám to. Kristova noho. Dostaňte mě odsaď, OK? Dostaňte mě odsaď. Sakra. Nechci tady být ani vteřinu, víte co, já to vezmu přes ten sklep, OK? Protože když se budu muset odsaď prostřílet, tak aspoň nebudu muset se prostřílávat daleko, OK? A to dělám takhle. Protože když v jedný ponesu kufřík a v druhý bouchačku, tak můžu mít kufřík a normální pistole. Nemusím v obou rukách níst ten samopal. A já myslím, že už ho dokonce doma máme, ale nejsem si jistý a doplnit kolekci nikdy není na škodu, no ne?
Jako na jednu stranu je dobře, že od každého předmětu vás to nechá mít jenom jeden kus, protože já bych tak strašně hromadil, já bych byl v téhle hře takový hoarder. Já bych měl 17 000 paklíčů. Já bych měl 48 páčidel. Každý jiných rozměrů. Každý s jiným... Tohle si ho to pohledoval, no? Hej! Každý jiný dílky, každý z jinýho kovu. Já potřebuji obličej Shona Rose, ten si musím tam nahoře vytisknout na 3D tiskárně, on to je konvolutovaný příběhový objektiv. OK, to nevadí. Tak to vezmeme starou, dobrou, známou cestou, OK? A mé jsou chlapci, co mě znají. OK, vezmeme to nějak kolem chlapků, co mě znají, OK? Tady jsou totiž postranní dvířka. Tady to naštěstí není tak úplně komplikovaný. Vzít kolem dělech kolegu. A jako neodpálili jsme se i výbušninou, ale vzhledem k tomu, jak tahle mise začala a vzhledem k tomu, jak tahle mise probíhala, tak Colorado beru jako úspěch. Pokud tady bude i ta závěrečná mise, tak to poser koště. To totiž bude zatracený problém, bando. Hej! Beru jako úspěch. Jsem Melon. Hej, další slot, hej, helikoptéra, ok, 47, ok. Přidaný slot hodně pomůže, už jsme na 10. Začínali myslím na nějakých 5, což jako není ani zdaleka dost. Mě zajímalo, kolik bude maximum. Čekal bych 20 možná? 20 působí jako dobrý číslo. Ok. To by bylo Colorado, nevím jak, nevím proč, ale bylo by to Colorado, ok. Bartoli může na zítku. Emeťák může na zítku. Seeker může do kufříku. Kalmer taky, zbytek si určitě vezmu na mise. No, plní se nám to tady, co? Ještě by to chtělo mít aspoň jednu tlumenou pistolku, pro případ, kdybych tohle ztratil, ale nebudu chamtivý. Budu definitivně vděčný aspoň za tu jednu. Okay. Další, která můžu selhat, je, nebo nesmím selhat, je New York. A Dartmoor. Pojďme do New Yorku, to je banka. Silent takedown, vzácnou zbraní nemám. Nevzít damage, uvidíme. Někoho zabít kudlou by nemělo být nemožný. Je to, musím zabít cíl kudlou. Mhm. Bude se mačeta počítat jako kudla? Melee. Nevím, kdybych to věděl, tak ji vezmu, ale popravdě netuším. Vezmu Seeker, protože to je šílený předmět. Vezmu Hekovátko, protože banka má definitivně karty. Má definitivně kartové dveře. Poprvé za dlouhou dobu se ocítám v situaci, kde popravdě úplně si nejsem jistý, čím zaplnit ty zbývající sloty v inventáři. Jako kolaterálka... OK, kolaterálka střelnou zbraní by možná šla. Za předpokladu, že bychom vzali tu brokovničku. A to nám vyjde tak akorát slotově, OK. Dejte mě chviličku, jenom si přečtu zprávu a hnedka budeme pokračovat. OK, let's go. To znamená, jsem si jistý, že v té bance budou mít nějakou kuchyňku a nějakou kudlu bychom tam našli, ale nebudu si dělat velký naděje, jo, upřímně. Říkám, teďka jsem myslím v takovém bodu, kdy vedlejší úkoly popravdě nejsou ani zas tak hodnotný. A když jsem teďka viděl, jak probíhalo to Colorado, tak popravdě se zdají být taky dost riskantní. Okay. Dobře. Okamžitě zavítáme na záchod, OK. Okamžitě zavítáme na záchody. Takže tady je policajt. A já bych strašně rád jeho převlečení. Tam jsou mimochodem dva zloději, co se baví o tom, jak tu banku vykrást. A totálně jim tam můžete vtrhnout a odposlouchávat je. OK? No, kolego, to je hrozný normálně, co? OK! Já chápu, že to je videohra, nikoho byste neomráčili tím, že po něm hodíte noviny, OK? ty jsi člověk dle mýho gusta. No, jen padejte, ženská. No, co bych chátro tady, co? Tady mají jejich masky a to. Tak je docela drip.
udělejme tohle, jo. Přece jenom ať tady není zbytečný humbuk. A víte co? Mokrý banditi. Ti nejmokřejší, nejvlhčí banditi, okej? Okay? Ti nejpomočenější banditi. Moje cedule? Když ji zahodím, jo, když ji už jednou seberu, tak potom už není nelegální předmět. Ježiši Krista. Se to užijte vypitom. Tak se to užijte vypitomce, okej? Okay? Jo, tři cíle, já jsem hledal, kde je ten čtvrtý, on žádný čtvrtý není. Kolego? Zdravím vás. Jdu na místo, kde jsem aktuálně vítanej, okej? Okay. Jdu na místo, kde jsem vítanej, kde nikdo nemá problém s tím, že tam zrovna teďka budu. Aha, zdravíčko, kolego. Můj uklizečský kolego. Zabití nožem. Absolutně neřeším, okej? Okay. Dokonce tady je exit. Což je dobře. Tenhle kolega mě docela rozpozná. A ho pojďme dostat z obrázku. No, jen běž. Jen běž, přítelíčku. Ať nám nedělá potíže. Blep. Já miluji ty animace. Jako, zatracený jadrový panenky. Děkuji za munici. Tyjo, kam se poděl, to je hrozný, co? S dovolením. Dokonalej zločin, okej. Okay. Dokonalej zločin, okej. Okay. Jsem kompromitovaný, já upřímně nesouhlasím, okej. Okay. Nepřipadám si kompromitovaně. Ale to nevadí. Jinak se toho statu můžeme rychle zbavit. Ženská. Ženská, nemůžete se trošku pohnout? Hej. OK, a jdeme odsaď, OK? Toliko k bance, nechci tady být ani o vteřinu díl. Nechci tady být ani o vteřinu díl, týhle bance já končím. Take no damage, dostaneme 5 kleček. Ještě neskončím, možná bych se mohl podívat, co podělá tamhle, co prodá tamhle ten lord, co? Můžu tudy? Je? Toho se nevšimejte, kolego, já dokonce mám klíč, já to nemusím ani pak klíčit. Okej. Okay. Já jsem muž, co na žádný svinstvo teďka nemá čas ani náladu, okej? Okay? Já jsem muž, co nes... Já jsem extrémně vyděšený muž, za prvý. Ale já jsem muž, co nesmí prohrát tuhle kampaň, okej? Okay? Já jsem muž, co došel příliš daleko na to, aby to teďka vzdal. Ježiši, můžeš prosím tě přestat mopovat, já potřebuji nějakou extrémně užitečnou výbavu. Já tě prosím, kolego. Tak jako nemůžete mě dát takovouhle příležitost a pak čekat, že ji nevyužiju. To je ta největší role toaletního papíru, co jsem kdy v životě viděl. Ano, je ze mě job aplikant, okej? Okay? Kolego, prosím vás. Vole. Je kolektorská, není co, ale já si ji vezmu, ona je tak pěkná, čeče. Okej, dej mě ji konečně. Protože, ačkoliv není kolektorská, tak to znamená, že když jednu ztratíme, tak vždycky budeme mít potom ještě tu druhou. Navíc tahle sta bude mít mnohem lepší staty. Jako je legendární, doslova legendární, okej. Okay. Protože to je jedna z těch... To je jedna z těch přesnějších, no. Vole! Žernoviny! Pouď se, co je ve světě novýho, okej? Okay? Já jdu odsaď, já musím jít! Já jsem doma nechal zaplutej sporák, okej? Okay? Víte co? Jsem velice rád, že jsem se k tomu obchodníkovi šel podívat. Protože to je přesně to, v momentě, kdy jednoho vynechám, tak to je ten, co by měl tu zatracenou tlumenou bouchačku. Okej. Tak, teďka je ještě jedna, kterou nesmíme selhat. Ta byla...
Dartmoor, Anglie. Tam bychom mohli vzít popravdě odstřelovačku. Je? Dartmoor, Anglie, no. Žádný poškození, zabití sekirou, otrávit někoho tou. Seekrem. To znamená, hele. Ona zabírá jenom jeden slotík. Let's go, OK. Tak tuhle tu, co jsme měli doteď, necháme na zdi. Dartmoor má minimum elektrický zámku, pokud vůbec. Necháme tady Kalmra. Vezmeme si našeho věrného Voltra. Volta. Put your dick away, Volta. I'm not sniping with you right now, Volta. To nás nechá na 4 slotech. Klidně by se tam nějaký ten seeker vešel, kdyby jsme někoho potřebovali dostat z cesty. A jako klidně se tam vyjde hekovátko. OK. Už docela začíná mít jako ten problém ty sloty zaplnit. Jako, OK. To jsme třeba to časovaný, že časovač se naplní pokaždý, když někoho tajně sundáme, OK? Můžeme to zkusit a nebudu si dělat velký naděje, jo? Teďka v téhle fázi té hry nejsem kvůli tomu, abych plnil challenge a získal peníze. V téhle části té hry jsem kvůli tomu, abych to neskonil, jo? To je to jediný, o co mě jde. To je moje jediná priorita. Tady je dobrý, že to aspoň není ta mise, kdy ty cíle můžou utíct. Že to je vždycky jenom ta finální, a samozřejmě potom o to víc stresu plná. Poslouchejte. Poslouchejte, nemůže to být dokonalejší, OK? Prosím, nechoď od toho okna, kolego. Hej! OK. Rychle to schovej. A jdeme odsaď, OK? Protože já myslím, že oni se sem za chviličku budou podívat. A opět. My tady chceme strávit co? Nejmín času. Nějaký převlečení by nebylo úplně na škodu. Nějaký zahradníček nebo tak někdo? OK, silent takedown by to chtělo. Máme 2 minuty na to, ale... Samozřejmě, když získáme, já nevím, 3500 navíc, jo, tak jako zlobit se nebudu. Převlečení zajištěno? Hlavně vem ten kufřík, 47. Teď jsem jako vyloženě vraždman, jo. Teď nejsem tichý hitman, teď jsem tady o to, abych to udělal nejjednodušeji, jak to půjde. Žádný blbý vylomeniny, nic prostě. Samozřejmě, nějaký loot vždycky může přijít hod, co si budeme povídat. Žehlička je skvělá na nějaký to tichý vymráčení. Třeba zrovna kurýra, co má peníze. Jen pojď, kolego, jen pojď. To zase jako když seš takhle blízko, tak bych byl přeci hlupá, kdybych to nevyužil, ne? No jen pojď. A dokonce se nám ta služka otočila. OK. To byl silent takedown. To musí být silent takedown nějakého cíle, OK, aha. Aby se resetoval ten čas, že jo? Úkoly. Vždycky když provedeš silent takedown. Počkej pár vteřin, abys zjistil, jestli si toho někdo všiml, tak možná naskočilo to, OK, takže doslova kdokoliv. To bychom popravdě mohli stihnout, hele. By popravdě nemuselo být vůbec nemožný. Chlape, nevěděl jsi, že nevěděl jsi nahoru, že hraní na piano způsobuje žehličky v hlavě a... Ještě jsem tě zapomněl zabít, OK? Teďka. Resetujeme si časováč, OK? Resetujeme si znovu časováč, OK? Zbavíme se tebe, protože ty nejspíš brzo poznáš, kdo jsem. Otevřeme dveře, protože venku je obchodník se smrtí. A potom okamžitě zalezeme dovnitř, protože náš cíl je ve skutečnosti někde nahoře. Pak si uvědomíme, že tady nejsme vítáni. A využijeme převlečení, který se tady válí, shodou okolností, vůbec nevím, jak se tam dostalo. Tak. A další, co uděláme, je, že najdeme schody, OK? Následně budeme doufat, že druhý patro je lokace, ve který jsme vítáni. OK, a zatím jsme. Tamhle Alfred, co nás pozná. Nechoď se, vole. OK. Ještě máme 1.5 minuty na to, aby jsme někoho tiše takedownili. Musíme se dostat skrz kolem vošoustů. Budeme ignorovat tohle Jendu, protože Jenda na nás nic nezmůže, dobře?
Pak si uvědomíme, že tohle je blbá místnost, která nám vůbec nepomůže dostat se k našemu cíli. Ale i tak do ní vkročíme z nějakého důvodu. A budeme doufat, že tady jsou tajné dveře. Hej, ono dokonce jsou, OK. Protože vím, že tahle mapa má tajné dveře, nevěděl jsem, že jsou tady. Dobře. Otrávit cíl. Bude to fungovat, když je mimo? Hej, bude, OK. Sekeru upřímně hledat nebudu, jo. Na to mě neužije. Nechci explozivní golfový míček. Ne, to je explozivní baseballový míček, to není o nic lepší, čeče. Dostaňte mě odsaď. Vezmu ten explozivní golfový míček. Chtěl bych ho hodně opatrně... OK, hodně opatrně ho položit. Upřímně jsem se bál ho vůbec položit pod ty nohy. Člověk s touhle propadenou, zatracenou hrou nikdy neví. Teďka. Ideálně by to chtělo najít vokáb, abych nemusel chodit tudy. Ale víte co? Možná stihneme ještě nějaký silent takedown. Tam je Alfred, vole! Možná ještě stihneme resetovat časovátko. A bude nám hej. Ne! Já půjdu opačnýma schodama. Dobře. OK, vy mě nikdo neznáte, já jdu odsaď, OK, já zdrhám. Stihnu to za minutu 20, uběhnout 130 metrů. 47 působí jako docela běžec. A, tady máš dárek. Tam jsou když tak nějaký strážní u dveře. Po jednom z nich budeme rucat kufřík a bude nám hej, OK. Ale myslím, že za minutu bychom to měli stihnout a hlavně se. Dokonce to budou prašulky za bonusový objektiv. To vypadá, puste mě. To vypadá, že přece jenom ty časovaný nejsou zas tak nemožný, jak působí na první pohled. Jako ta, kde jsem celou misi měl udělat za 3 minuty, to bylo šílený. Ale tahle z ta, kde se to takhle resetuje, jo, to je pohodička. Blip. Hele, popravdě jsem docela rád, že jsem si vzal tu odstřelačku. Na tu první sekci extrémně pomohla. Protože okamžitě redukovala celý jeden cíl. A dokonce 3 objektivy, hele! A jsem Nutcracker? A jsem Weeblord? 47 sleduje anime? Moje oblíbený anime? Byl jednou jeden život? Takovým tím fousatým pánem? Nebo byl jednou jeden člověk? Vy víte co, vždycky vám to pouštěli ve škole. Vždycky paní teta učitelka přivezla takový ten vozek s tou televizí. A pustila vám byl jednou jeden člověk a to jste si čvachtali. OK, Reno, co pro mě máš? Tak jako dej mě kachničku do kolekce, no. Hej, už nám chybí jenom jedna. OK. Isle of Scale, Whittleton, OK, Isle of Scale. To je mnohem větší opros. Nespozorovaně pacifikovat 3 strážní, otrávit cíl... tou. Seekrem. Mám ho u sebe? Tak tam taky zůstane. Dobře. Nevím, jestli Isle of Scale je mise, na který bychom benefitovali z odstřelovačky. Nevím, jestli Isle of Scale je mise, na který bychom benefitovali katanou. Pacifikovat baseballovou pálkou. Tak zkusme kolaterálku střelnýma zbraněma, já se vezmu tu malou brokovničku. To je skvělá, na tu není potřeba ani kufřík, tak to se vyjde do kabátu. Takže proč ne? A mám dokonce hackovátko, OK, tím pádem nic nepotřebuju. Ani nevím, jestli Isle of Scale má nějaký kódový zámek, ale kdyby jo, tak o něj je postaráno. Potom teda obytl ten krík. A pak úplně finální mise tyhle kampaně. Jako blížíme se, ale přiznám se, že čím více blížíme, tím více stupňou moje nervy. Jako ne, že ne, OK. A popravdě cítil jsem se v téhle kampani dobře, měl jsem se o dobrý pocit. Do té doby, než se stalo to, co se stalo na Sapience, jo. A ne, nemluvím o tom, jak jsem zmátil Chrise Pretta v té stoce. Já jsem si měl vzít tu odstřelovačku. Ale to nevadí, protože tady se dá lehce získat převlečení.
Tohle popravdě není vůbec on to je zase ten trotl, co vyjde ven, já ho prostě odkrágluju tou pistolí, sledujte. Ježíš, to bude ten jednodušší na světě. OK, ale ne brokovnici, prosím, OK. Krásný, OK. Krásný. Tak to má vypadat. A když nedostaneme tu kolaterálku, nebudu to nějak hrotit, OK. Díky. Díky, pánové. Vezmeme si nějaký věci na zahazování a odlákávání. To jsou, no, to jsou nějaký kanonový koule, který, jak už jsme zjistili, nejsou explozivní golfový míčky. A tím pádem nebude vadit, když mě přistanou pod nohama. Sorry, člověče, okej, okay, ano, muselo to být. Ne, on to uvidí, okej, okay, on to neuvidí. Ježiši Kriste. Okej. Okay. Aspoň trošičku, jo? Kdyby se někdo vtrhnul, ať máme čas zareagovat. Hej, tady je sekira, ta by se mě hodila minulou misi, no? By bývalo bylo i docela poněkud fajn. A jako je tady obchodník, upřímně, co si za 11 litrů koupím? V dnešní ekonomice kolik může stát rohlík? 200? Samozřejmě, ačkoliv jeden cíl byl relativně blízko, tak zbytek je doslova na druhém konci mapy. Hej, emiťák. Tady asi nebudu vítanej, co? Tady myslím, že už na tohle moje přilečení je krátky. Ne, okej? Okay? Jsem popravdě nečekal! To je dřív. Je, on má oči vzadu, doslova. Samozřejmě, že si vezmu žehličku, vypadám jako psychopat. Okej, okay. Puste mě dolů, puste mě na ně, okej. Okay. Tady už totiž vítanej nejsem. Možná budu vítanej tady? Okej, okay, definitivně nebudu vítanej tady. Tak na to dbejme, dobře, Tombert, vole? Aha! Já nevím, proč jsem si falešně myslel, že v téhle místnosti jsou asi 3 lidi. On jich tady je asi 7. Okej. Okay. A tak je to, jaký to je, no. Tomu se ho člověk občas prostě nevyhne. Jako na to nechci požádat, jako Vátko, neměl nějaký z vás trogloditu kartu? Ne? OK. Můžu sem? OK. Ještě, že jsem nepoužil tu kartu, ono doslova vedle jsou naprosto perfektně funkční dveře. Muselo to být, OK. Ty ne, ty můžeš žít, říkám, okej, okay, nevyčiluj. Muselo to být, protože tohle nám umožní vypnout kamery. Jako takhle, nemuselo to být, ale upřímně nechci riskovat, okej. Okay? Nechci riskovat, nechci dělat vylomeniny na téhle misi. A možná si říkáte, Tombert, tohle jsou vylomeniny. Ne, tohle je masakr, okej. Okay? Tohle je masakr. A víte co, možná masakr úplně se vzájemně nevylučuje s vylomeninama, ale je to především masakr. Nemůžete říct? Hej, okej. Okay. Nemůžete říct, že prozatím by můj přístup neměl a nepřinášel výsledky. Můj přístup je dokonalý, OK? Tady máte světlice. Ona dokonce funguje. Jsou věci. S tím se dá nějak přivolat helikoptéra nebo něco a můžete ji někomu přivolat na hlavu nebo nějaký takový nesmysl. OK, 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 OK. A je to. A ta kolaterálka by byla fajn, není to moje priorita, jo, úplně na rovinu. Tady jsme o to, aby jsme tu misi splnili. Cokoliv vedlejšího je fakticky jenom vedlejší. A tady jsem dokonce vítaný, heleme se. Jsou mě tohle věci. To vím, kde je, tam nebude problém se dostat. Já vím, slavný poslední slova, ale tam si myslím, že nebude problém se dostat. Jsem rád, že ty vedle to neviděli ani neslyšeli. Má jeden z vás klíč? OK, to jsem potřeboval. Doplnit munici do tlumeného koltíku. Protože ty dveře tady nejsou zrovna zavřený. OK. A teďka. Ty jsi dole, viď? To znamená, my musíme sem. Pomocí klíče, kterýho jsem získal krvelečnou vraždou. A následně... u žebříčku. Kolem toho jsme taky šli, když jsme tady byli naposledy.
Nemám explozivní kofojemíček? Ne? OK. Nekomplikujme situaci, OK? Doslova Jonathan Knutníček. Doslova Cashew Reeves, OK. Ženská je přímo tady, vole. Odkud já tě ale odprásknu, co? Nechci skočit třeba do toho ohně, bylo by to extrémně cool. No. No, ještě si tancuj, trotle. Já bych tě totálně mohl upálit, ty fuchtle. Můžu nahoru? Ani na mě nemluv, OK? Nevíš, co jsem zač? Ona půjde sem, ona mě to tak... Ježíš, ona mě to tak ulehčí, ona půjde zpátky nahoru. A jdeme odsaď. A jdeme sakra odsaď, OK? Rychlostí světla. Rychlejc odsaď nikdo v životě nešel. Zdravíčko, kolegové, já si půjčím vrtulník, jo? Já si půjčím tady vaši koptéru, s bohem. Ale nebojte se, nehodlám ji vracet. On to bude perfektní přídavek pro moje panství u moře. Nebo jezera? Ani nevím, 47, kde žiješ. Někde za humnama, za kopcema. OK. Hired gun. Musím říct, že nechci to zakřiknout, takhle zaklepu na dřevěný stůl. Tady. Jsem musel hledat volný místo, na kterém není podložka od myši, víte, abych mohl skutečně zaklepat na to dřevo. Ale musím říct, že zatím tady ten rychlejší styl misí funguje. Protože já jsem totiž nad tím přemýšlel, jo. A samozřejmě mě to nevadí se na těch misích vylblbnout. Ale přišlo mě, že na té Sapienze, čím víc jsem byl, tím víc právě byla větší šance, že se to zvoře. Ještě kdybych to prostě udělal rychle a nestaral se o nějaký vedlejší kraviny, tak to máme, jo. A myslím, že správná taktika je blbnout do té doby, dokud jste, vidíte můj zaměřovat, že jo, tu malou tečku. Dokud jste v téhle části vaší kampaně, ale když se potom dostanete sem, do té poslední etapy, jo, tak úplně nevidím ten prostor na ty blbůstky. Whittleton, tam by se možná dalo odstřelovat. Upřímně, tohle je dobrá výbava. A zase máme ten cíl na otrávení cíle... pistolkou. Shuriken. Já nemám shuriken na zdi, co? Nemám. Myslím, že jednou nebo dvakrát tam byla příležitost... Jo, tady je. Jednou nebo dvakrát byla příležitost ho koupit, ale jako nevedeme shuriken, no. Katana jako... Jako takhle. Poslouchejte. Ono by to nebylo úplně nemožný. Vezmi si ji do kufříku. Nebo jak to uděláš, 47, protože nevím, jak jinak ji budeš... Jako takhle budeš extrémně nápadný, ti povím, jo. Jsme ve Whittletonu, nepotřebuješ jakovátko. Nech si tu upilovanou brokovnici, protože když se semele svinstvo, si další bouchačku, na kterou se můžu spolehnout. Perfektní střelec, to znamená neminout výstřel? Jo. OK. Nedělal bych si velký naděje, jo, takhle vám to povím. OK, Whittleton Creek. Tohle by měla být jednoduchá mapa. Neříkám, že to bude zadarmo, říkám, že to je jednoduchá mapa. Protože není vůbec vertikální, jo. Už jsme tam taky byli, je to jenom prostě jenom plochá mapka. Přemýšlím, v Bangkoku jsme nebyli a to je snad jediná mapa. A samozřejmě ten Ambrose Island, no. V Santa Fortuně jsme nebyli, v Kolumbii. Tak je ještě pár map, co jsme nenavštívili ve Freelanceru. Ale hlavně úmyslně, jo, protože třeba moc neznám nebo tak. Ale mohl bych tě zrovna nějak šmrncnout? Nechaj se šmrncnout, kolego. Ale nechceš jít třeba tady do křoví. Co? Takhle? Ne, to je na tom moc daleko, věď, já si myslím. Jseš dost daleko na to, aby tě... Jo, aha, jsem chtěl říct, jseš dost daleko o to, aby tě ty lidi neviděli, ale on tady je pracovník. On tady je dělník. Dělník by se mohl otočit? Let's go, OK. On si tě za chvilku ten dělník všimne a pomůže ti, kolego, neboj. Nebudeš se tam válet dlouho. Absolutně netuším, proč jsem skočil přes ten plot, ale jsme tady. Jsou normálně věci.
Jako ta finální mise s těma suspektama bude něco, na čem si budeme muset dát záležet? Ne. Potřebuju katanu. Nevím jaký, neptejte se mě, jaký skladuje v tom kufru, okej? Okay? A nechtějte po mně, abych pro ní šel. Možná bych mohl? Než si tý ženský někdo všimne? Okej. Okej. Chlapa, bych docela potřeboval tu katanu, ale víš. No dobře, hele, tak ji tam necháme. Když se mě jí podaří potom nějak vysvobodit, tak ji vysvobodíme. Nechceš doběhnout pro pomoc? Běž pro pomoc. Já si zatím vezmu tu katanu. Nikdo mě nevidí. Prosím, řekněte mě, že můžu do tohle domu. Okej, otevírej. Nikdo mě nevidí, jak tady extrémně nelegálně páčím ty dveře. Tohle je ten prázdný dům, tady mám soukromý jen pro sebe. Let's go. Schovej tam. Ha? Von tu katanu. Ha? On tu katanu může z toho kufříku vzít, ale už ji tam nemůže dát zpátky. Z nějakého důvodu tam může dát ten paklíč. Tak víte co, budeme si pamatovat, že ta katana je... Kde to je? Tady v tom baráku, okej? A tady poblíž je exit, takže by nemuselo být nemožný tam odtáhnout. Tak ji nechám tady, no. Jaká to náhoda? Náhoda je, blbec. A povím vám, že občas to je... Občas to je extrémně v náš prospěch. Nevšímej si mě, chlape, prosím, pro tvoje dobro, okej? Ty víš, kdo jsem. Mě to mrzí. Promiň. Furt jsem ale perfect shooter, ještě jsem neminul žádný výstřel. Okej. Co mě nabídneš ty? Taková teta tady dolů toho boileru. Kolektorská mince? Okej. Jako kolektorský seeker, ale tady už není dost misí na to, aby jsme se na něj, mohli dovolit. No, tak mě dej tu minci, protože ta bude trvat do ostatních kampaní, tak proč ne? Někdo je, někdo je nahoře, no. Když já ještě nahoru potřebuju, protože tam je ten safe. Když potřebuju ten safe? Jako takhle, ty peníze se budou hodit potom do další kampaně, ne, že ne? Furt nevím, jestli ti překupníci jsou někdo, koho můžete zabít, zatím to nechci zkoušet. Kdyby to náhodou mělo nějaký tragický následky. Ale je to něco, co mě zajímá. Okej. Okay. Děkuji za přivlečení, chlape. Dokonce z něho přinezeš takhle pod nos, ale to jsou věci. Musíme zkusit, jestli v tomhle přivlečení můžu nosit katanu, nemyslím si. Myslím, že to bude jedna z těch zbraní, co extrémně podezřelá ve většině přivlečení. Ale zkusit to můžeme. Aha. Tady by mohla být extrémní výhoda, že ten barák je nevybavený. Protože by mohlo být relativně lehký tady najít právě ty zatracený kódy. U kterých mě to většinou trvá 4,5 hodiny. No, jenže to je ono, no. V momentě, co dojde na hledání toho posledního, tak jsem namydlený, no. Ježiš, ono to bude někde zašantročený, že jo? Ježiš, to zase bude totální trotlovina, bože. Není to potím skovaný, ne? No. Nejsou jenom dva, že ne? Ne. Protože Tom Bird možná by se mohl naučit, že nikdy nejsou dva. Že vždycky jsou jako minimálně tři. Ok. No. No, nemusí to být vyloženě ta místnost s tím. Ať už nejsem perfektní shooter. Můžeš mi říct, co tady děláš a kde jsi tady pro boha vzal? Vole! Mě to mrzí, ale musí to být, ok? Já jsem muž, co jedná. Já jsem muž, co musí otevřít trezor. Ha? On vešel skrz ty garážové dveře. A rychle zase za sebou zavřel. Protože absolutně jinak netuším, jak se sem jako dostal. Ok, oni se otevírají docela rychle, tak asi jo, ale že jsem je ani neslyšel, nebo tak, že jo? Jo, tohle ten chlapík, kterýho jsme předtím předhodili aligátorům. My jsme ho mohli otrávit tou šipkovačkou. A víte co? Zkusím, jestli... A oni už ji dali do pytliku.
Zkusím, jestli katana je něco, co mě bude respektovaný. Hej, katana nikomu nevadí překopy v tomhle převlečení, okej. Okay. Jo, to je zbraň, co takhle stráží a sekuritáci a bodyguardi normálně mývají, no. Přesně tak. Okej, okay, nebudu odmykat dveře. Budu skákat, okej. Okay. Otrávíme cíl. Hej, Seeker dělá svoje. A teďka, když cíl byl otrávený. To je šiši Krista. Okej. Weep 47 strikes back, okej. Okay. Nezahrávejte se s ním, nesnažte se mu rozmluvit, že večerní zprávy jsou anime. Vy mě nemáte rádi, okej? Okay? Vy mě definitivně poznáte. Vy definitivně poznáte, že nejsem žádný dobrák a měli byste zatracenou pravdu. Jsem vítaný se svojí katanou na týhle narozeninové oslavě. Měli bysme pacifikovat nespozorovaně tři strážní. Jsem hlavně vítaný tady. Absolutně v žádném případě nejsem. Dobrý vědět. Proto se odsaď zvykuju. Já skočím do dalšího oplocení, ve kterém nejsem vítaný, no. Kamera pryč. Dveře otevřít. Ať kolem nich můžeme manipulovat. Okej, kolego, okej. Jo, on tam stál někdo za tím oknem. Okej. A nespozorovaně pacifikoval tři trotle, jo. Tak jako jeden. A i když to asi nebylo moc nespozorovaně toho, když si ho zrovna všiml. Kristova, no. Vymazat kamery. Okej, než se otočíš. To bylo extrémně spozorovaně, okej. Okay? Nevím, co si představujete pod pojmem nespozorovaně, ale tohle to nebylo. Ani v nejmenším. Jedna ze tří, ono se to počítalo. Okej, okay, takže vás může vidět ten stráž... Takže vás může vidět ten strážný, ale nesmí nikdo vidět toho pacifikovaného strážního, pokud to chápu správně. Protože to je docela šílený tím pádem. Vyřešeno. Ne, dva ze tří? Okej. Tři ze tří, ono to jenom chvilku trvalo. Dejte mi rybu. Nechci nic výbušného, okej. Okay. Nechci nic, co mě... Může explodovat do ksichtu. Nikdo venku to neslyšel? Ne, v pohodě? Okej. Okay. Všechno dobrý. To jsem rád. Jen otevři ty dveře. Jen to zkus, ty tupče. Jinak je otevřu za tebe. Jsem tě varoval. A dostaňte mě odsaď, okej? Okay? Hej, pěkná party lidi! Bavte se! Tady... Tady má... to je moje rybka, okej? Okay? Když ona nemá kvalitu, já si ji nenechám. Okej, okay, tak tady, ogrilujte si rybku, okej? Okay? Nezaručuju čerstvost. Nejspíš z toho dostanete uplavice a bude vám blbě ještě dva týdny. Ale 5 litrů z týhle mise. A nesplnil jsem jenom jeden úkol. Beru jako extrémní úspěch. Ještě nějaký kurýře? Ne, ok. Vidíte, tak jsem říkal, že budu ignorovat ty vedlejší úkoly a se jen to vyšlo. Vytleten krik je jako jednoduchý, vytleten krik je v pohodě, protože není vertikální. Nemusíte nikam šplhat. A říkám, všechny ty baráčky jsou taky izolovaný. Že tam je strašně lehký rozpoznat, kde potřebujete jaký krytí. Kde budete a nebudete vítání a potom to člověku tu práci dost ulehčí. Finální mise, pokud se nepletu. Okej. Okay. Jsem Melonman, jsem Henchman. Odemknul jsem si Vault. Nevím, co to znamená, ale vím, že je někde tam dole. Vím, že je hnedka někde ve sklepě, protože jsem na ty dveře kolikrát koukal, když jsem se snažil dostat ven. Děkuji, Reno. Vidět to počítadlo tam je děl dost děsivý, ne, že ne? Vezmu si... výbušninu, okej.
Člověk nikdy neví, když nějakýho parchanta budete muset vyhodit do luftu. Zatím ji ale nechme tady. A víte co, ta katana může taky jít, okej. Vault je... Tady, pokud se nepletu. Jo. Hej! Ha, bude se postupně plnit. Stonks? Stonky? Stonkma. Proč jsem právě přišel o polovinu peněz? Ježíši Kriste, já jsem koupil hromadu bitcoinů! Já jsem koupil Dogecoin! Okej. Okay. Ha? Doufám, že se mě to vrátí! Jako takhle jo, pokud tam přijdete, zmáčete pár tlačítek a přijdete o polovinu svého jmění, tak to je dost dobrá reprezentace běžného uživatele trhu s obcema a akcema, okej? Okay? To je extrémně realistický, musím Hitmanovi za to dát normálně palec nahoru. Mendoza. 9 potenciálních cílů. Okej. Okay. Přemýšlím, jestli chci odstřelovačku nebo ne. Může být. Tlumenou pistoli máme a je lepší než epická. Zbavme se brokovnice. Vezměme tuhle hračku, okej. Okay. Když se začnou rozutíkávat, tak je prostě postřílíme kuřata, okej. Okay. Nevím, jestli se kuřata střílejí, nevím, co se s nima dělá. Vím, že chutná je dobře. Hekovátko. Okej, okay. A to bude náš inventář na finální mise, okej. Okay. Odstřelovačka, paklíč, seeker, legendární tlumená pistole, elektronický hekovátko. To popravdě není špatný. Hledáme někoho, kdo je tam na business meetingu. Někoho, kdo je kuřák, někoho, kdo má zálusk na sladký, má brejle, tetování, čepičku a rudý vlasy. To znamená, že polovina mapy bude mít brýle, tetování, čepičko a rudý vlasy. A je jich 9 potenciálních? Myslím? 6 nebo 9, ona totiž česká otevřená devítka, nebo otočená devítka, tak se mi to občas plete. Hej, pán tady využíval svý helikoptéry. To je takový to, když bohatý lidi vám řeknou, že musíte redukovat svou uhlíkovou stopu a pak 3 minuty letějí vedle do vedlejšího amerického města, protože jsou moc líní na to si vzít 20-minutový taxík a vytvoří za tenhle jeden let uhlíkovou stopu hodnou 20 obyvatel, co vytvoří za 4 měsíce. Doufám, že to, co jsem říkal, dávalo smysl. Pokud ne, tak to můžeme přidat na hromadu dalších věcí, co jsem kdy řekl. Není jich málo. Okay. Jsem totiž extrémně nervózní, jo. Jsem extrémně nervózní. Zrovna tady to je ta mise, kde jsem omylem zmáčknul to kvéčko minule, když jsem hrál. OK. 47, to, že se modlíš, je docela na místě, hele. Je přátelský. Voják! Na! 6:00! Pojďme, ideálně. Schovávat těla, OK? Ať na ně nikdo nepřijde. A neupozorní naše cíle, dobře? A já vím, že nejsou zatím úplně schovaný, ale nic není hnedka, OK? Já už jsem chtěl říct, že mě nenechaj vzít si ten kufřík. Řím taky nepostavili zade, nebo možná jo, co já vím, já jsem toho nebyl. Pokud máme v komentářích někoho, kdo tam byl při stavbě Říma, dejte prosím vědět. Jenom doufám, že takhle spadneš až do té vody, hele, kamaráde. Ježiši Kriste. Okay. Místní krokouši si pochutnaj. Mají v Argentině krokouše ve vodě. Prosím, řekni mě taky, že ono tam je docela mělký, že spadneš až někam do té vody. Víš co, budu upřímnej, takhle jsem si to úplně nepředstavoval. Tak budu doufat, že tady nikdo nechodí, no. Tak jo. Všichni mý potenciální cíle jsou v té vinici. Řeknu vám jednu věc. Platná strategie by totálně byla jít nahoru do toho domu. Rozložit si odstřelovačku. A všechny je postřílet dřív, než stihnou z té mapy utíct. Je to něco, co nechci dělat, je to něco, co se nebudu snažit dělat.
Ale popravdě myslím, že to je platnější strategie, než to může působit na první pohled. Můžu tady přeskočit? Nemůžu, sakra. A jenom, že tamhle kolega mě nemá zrovna moc v oblibě. Spodem to ale taky vzít nemůžu, sakra. Jako já to vezmu úplně okolo, no, mě to zase takový problém nedělá. Tam je totiž, podívejte se na to úžasné odstřelovačské místo. Vy mě taky nemáte rádi, vy parchanti. Já si dokonce myslím, že nahoře v tom podkroví je odstřelovačka. Není tlumená, ale pokud se nepletu, tak je tam. Okej. Okay. Rudý vlasy, čepice, brýle. Nevím, jestli máš ráda sladký, nevím, jestli kouříš. Nevím, jestli máš tetování. Máš gigantický mega svetr, jo, takže ani nevím, jestli po tímto tetování uvidím, člověče. Okej. Okay. To nevypadá na tetování. Já si nemyslím, že ona je jedna z nich. Má tetování na noze. Okej, okay, okej. Okay. Nevím, jestli to odsaď vidíte, má tetování na levý noze. Tak teď pojďme zjistit, jestli má ráda sladky, okej? Okay? A jestli kouří, protože jestli jo, hodně by nám to ulehčilo život. Vidíte to? Okej. Okej. Navíc kdyby šla sem, protože tady můžeme být, tady jsme vítáni. A pokud to nebude ona, no tak aspoň jeden z cílů vyřadíme z rovnice. Můžeš už něco dělat, stará fuchtle? Já taky na tebe nemám celý den, okej? Okay? Já jsem extrémně vystresovaný, můžeš začít žrát nějakou margotku? Můžeš začít žrát nějakou milku? Můžeš začít hulit nějaký balíček kamelek? Ježiš, kam jdeš? Proč jsi na cestě? Přes polovinu světa tě odkráklu tím kanónem, ženská. Tam jsem ale vítanej, tam mě to popravdě nevadí. Kdyby to byla ona, to je takový skvělý místo, kde se zbavit toho cíle, daleko od těch lidí tam dole v té vinici. Prosím, řekni mě, že to seš ty potvoro. Jde si někam snad sednout? Na cigárko? Hej, to vypadá na cigárko, okej. Okay. Ještě jestli vytáhne nějakou tu tribitku, tak jsme za vodou. Můžu ji prostě zabít tak či onak? Můžu, že jo? Proč bych ji nezabil tak či onak? Protože ji nemám kam schovat. Takže když ji zabiju tak či onak, tak hra mě řekne, jestli ona byla cíl nebo ne, no. Odemkněme si dveře, kdybychom potenciálně chtěli využít. Přemýšlím, když tady ta kuchyně je taková rušná. Případně, kdybychom věděli, že to je ona, tak počkáme na další okruh, až se sem vrátí. A potom se jí tady zbavíme. Prosím, vytáhni nějaký bonpare, vytáhni nějaký pytlí gumových medvídků, ty zrůdo. Plíší se za ní plešatý úchyl s foťákem. To vůbec není extrémně podezřelý, okej? Okay? Nehrab se v tom iPhoneu. Zasraný mileniálové. Jde do kuchyně. Čeče, ona jde do kuchyně. Ne, nejdeš ven! Příšero. Ne, poslouchej mě, okej? Okay? Ty totiž budeš tady, protože koukej, ještě to sice nevíš. Ale počkej! Někdo tady hází kufříkem! Okej. Okay. Musíš jít zpátky, okej? Okay? Nějaký maniak tady hází kufrem. Jo, tam je Donny Yates! Chci ji pacifikovat. Nechci, ne, dokud nevím, že to je ona, okej? Okay? Nemůžeme to sklonit takhle daleko. Ježišu, vytáhni prosím nějaký lázeňský kolonácký oplatky. To je to jediný očiště, prosím. Nechoď tam tudy, tam je chlap, co mě nenávidí. Víš co, ženská, já mám plán. Ať ti něco povím, jo. Pojď sem. Pojď do křoví, ty blbej idiota. Když hora nepřijde k Mohamedovi, tak Mohamed přijde k hoře. Neposílej tam toho trotla, pojď tam ty sama.
Kristová noho. Tak jako to nebudu riskovat, že ho budu omračovat v té vinný révě. Ok, já to musím obejít zas. Ktož tam chlap mě nenávidí, ok? Ona ani nešla dolů! Příšera! Příšera! Ona jde dolů! Nemá vlasy, je plešatý! Je plešatý jak bowlingová kule, není podezřelej. Prosím, běž sežrat nějakou čokoládu. Běž sežrat nějaký dort. Můžeš přestat nežrat? Máš nízkou hladinu v cukru, měla bys si něco dát, okej? Okay? Upřímně víš co? Pojď se sem podívat, okej? Okay? Pojď to očíhnout, pojď normálně, je to strašně zajímavý, hele. Normálně nebojíš věřit tomu, co se děje tady v tom rákosi, okej? Okay? Nebojíš věřit tomu, co se v tomhle plevelu tady děje. Nikdo mě neviděl. Nikdo mě neviděl. Teďka ti zlomím vás. A nebyl to cíl. Okej. Okay. Tak jo. Tak hold neměla zálusk na sladký. Víte, co je dobrý vidět? Rudý vlasy vidím. Vidím čepici. Nejsem si úplně jistý, že vidím brejle. To nejsou brejle, nejseš podezřela. Tak sorry, ženská, no. Sorry, no. Mě to jako, abych řekl, že mě to mrzí, ale mě to je popravdě úplně jednoduchý. Jednoduchý? Mě to je úplně volný, protože jsem na tebou strávil takovýho času, že mě z toho bolí záda, okej? Okay? Můžu tě špehovat skrz to sklo? To nevypadá jako rudý vlasy. Má čepici, má brýle, nemyslím si, že má rudý vlasy. To vypadá jako blond, ale je možný, že to sklo trošku láme to světlo a zkresluje to tu optickou iluzi, okej? Okay? Assassin nearby, vole! To rozhodně nejsou rudý vlasy, okej? Okay? To v žádném případě nejsou rudý vlasy, nejseš podezřelá, můžeš žít. Jenom se prosím nechod dívat do tohohle křoví, okej? Okay? To je to jediné, co po tobě chci. Dokud se nepůjdeš dívat do toho křoví, tak můžeš žít. To je moje jediná podmínka pro tvůj život. To nejsou rudý vlasy, nejseš podezřela. Množství se nám redukuje, bando. Redukujeme počet. Pak by upřímně stálo za to vylíz nahoru a toho podezřelýho, nebo až budeme vědět, kdo to je, tak ho vodila tou puškou, protože to bude jeden z těch dvou, nebo tamten vzadu, Ježiši Kriste, tam ještě třetí. By to tak strašně pomohlo, kdyby vám dávali vědět. Co děláš? Nevím, ale máš rudý vlasy. Máš rudý vlasy, máš brýle, nevidím zatím tetování. Máš tetování, máš tetování, máš rudý vlasy, máš brýle. Rudý vlasy, čepice. Máš brýle, máš tetování, může to být doslova kdokoliv z vás dvou. To znamená... Ty ale nevypadá, že jsi kuřák, ty jsi nějaký neurotický lord. Ježiš, tam ještě někdo další. Zálusk na sladký? Zálusk na sladký? Neuvidíš mě přes to okno, že ne, kamaráde? Uvidíš, jasně, že uvidíš, je to okno! Doslova slouží k tomu, abys přes něj něco viděl. Samozřejmě, že se vezmu jablko. Jablko od něho doktora méně, no ne? Howdy, trooper. Neříkej mě, že jdeš žrát taky. Okej. Okay. Prosím, řekni mě, že jdeš kouřit. Prosím, řekni mě, že jdeš na záchodky někoho kouřit. Okej. Okay. Společenský smoking? Vytáhni tu cigaretu. A neštvi mě, okej? Okay? Co děláš ty? Jdeš kam si pryč, ty bereš nohy na ramena. Víš, co upřímně dobře děláš, okej? Okay? Prosím, běž si zakouřit, prosím. Dostaň ten karcinogen do těch plic. So I
vy dva jste doslova přes kopírák. To je momentka. Ona nevytáhne tu cigaretu, že ne? On to bude jeden z tam těch dvou pitomců. Protože jestli jde zase žrát, tak to znamená, že nejspíš dokončila svůj cyklus. Jako upřímně vypadá to dobře, ale bych se taky no. Ne. Ani nevím, co to je, je to vůbec sladký? Hej, hej, nejde, nejde, možná jde kouřit. Možná jde kouřit? Hej! Co vy dva? Můžu aspoň vyřadit tebe? Nemáš brýle. Nejseš podezřela. To znamená, zbývají nám dva, kdo to můžou být. U něj nevím vůbec, jestli kouří nebo jestli má rád sladký. U něj aspoň vím, že ona má ráda sladký. Nemluv na mě. Ženská ani nevíš, v jaký situaci jsem, ok? Prosím, běž si ven na ten balkónek zahulit. Třeba nějaký ten ďáblův salát, tak mě to je úplně jedno, cokoliv, prosím. Prosím, to vypadá, že jde kouřit. Let's go! Dostaňte mě odsaď! Ať klidně utíkaj! Ať si utíkaj! Ať berou nohy na ramena! Ježíš, já jsem nikdy nebyl šťastnější, než když jsem teďka viděl, jak ona si začala ničit plíce tou cigaretou. Ani nevíte, jak se mě ulovilo, že jsem nemusel lovit toho druhého trotla. Lookout alerted. Ok, já jdu nahoru. Já jdu sem, dobře. Tam tohle, tam tam je zamčená uniková cesta. Proč to je všechno zamčený? Puste mě dovnitř. Schovám se vám tady do toho, do pelinku, ok? Nebo co to je za bordel? Schovám se vám tady do té veteše a... Zvolením, já se musím Ježíš, dovedete si představit, kdybych tu kampaň prohrál teďka. No, jako takhle, já totálně čekám, že ta hra na mě vyrukuje to, že existuje ještě další finální mise, jo? Že tohle je vlastně jenom předfinální mise. Ten blbej člun je taky zamčený. Jeden jediný úkol. Jeden jediný. Ne. Ne. Jeden jediný východ není zamčený. A to je ten úplně základní. Ne, dva. OK. Ostatní můžou utíct, že jo? To nevadí, když nejsou můj cíl. Jestli selžu misi kvůli tomu, že utek někdo, kdo není můj cíl, tak já budu normálně srát na židli, OK? A nepřestanu, dokud něco z té židle ještě zbývá. Poprskal jsem si monitor. A tak já bych tak rád někoho fláknul tím kufříkem, ani nevíte jak. S dovolením. Ze strany influencer. Moje oblíbený místečko. Jedno z těch místeček, kde taky jsme měli dobrý momenty téhle kampaně, co? To auto vydrží víc než ze strany Cybertruck. Okay. Something's not right. Víš, co je right? To, že jsem právě vyhrál tuhle kampaň. Oj, let's go! To byla jedna z nejvíc stresujících věcí, co jsem v jakýře udělal za poslední hodně dlouhou dobu. Tohle bylo pořádný svinstvo. Kruci. Let's go! Bez saveování a načítání. Protože on ten save a loading Whitmanovi bejvá docela jako dobrá berlička. A to, že ve freelancerovi není vůbec, je docela nářez, no. Hej, professional mod. Jsem hired gun. Moderní umění, motivační, okej. Dostanu svý prachy z těch akcí zpátky, nebo jsem prostě na mizině.
By mě zajímalo, jak bude fungovat ten professional mod, protože Hitman má několik úrovní obtížností. A zajímalo by mě, jestli to prostě hodí větší obtížnost. I know this can seem like the Sisyphus myth, so take a break. You've earned it. Collect yourself and let me know when you're ready for your next. Dáno, já se tak strašně těším, až od vás dostanu zasranej kokos nebo něco. Dokončil jsi kampaň. Když budeš pokračovat, vyber si novou kampaň. OK. A tak proč ne? Je aspoň legendární. To pomůže při plnění těch legendárních Buzzmack questů. Hardcore režim. OK. Napíš mi to přesně, co ten režim obsahuje. Odstraní to všechny tvoje získané freelancer nástroje. V Intelu si můžeš přečíst víc o hardcore módu. Můžu? Jo, určitě. Nejsem si úplně jistý. Okay. Tak já si to třeba potom vygooglím. To bylo nervy drásající, bando. A jako dokázali jsme to. A víte, co je nejhorší? Že se absolutně nepamatuju, jakou část baráku jsem si teďka odemknul. Jako tenhle mod je úžasný. Vůbec jsem nečekal, jak moc mě bude bavit. OK. Gčko. Ten je pěkný, ten má pěkný barevný schéma. Můžu už konečně na ten žebřík? Samozřejmě, že nemůžu. Dostanu svý prachy zpátky. Vole. Tak ho nedostanu, no. Ztratím dalších 5 litrů, no. To je typický. OK, potřebuji nějaký celebratorní drip, OK. Potřebuju oslavit svoje vítězství. Budu... OK. Budu... Budu Mr. Worldwide, OK. Něco jsem si odemknul, ne? Nebo jsem úplně mimo? Problém je, že já jsem to odklikal tak rychle, že nemám byť jen nejmenší šajnu. Nový dekorace, dobře. Hej! OK. Upřímně tohle vypadá dobře, byť trošku možná děsivě. OK. Může být. Ten stolček, no, ty kvítka vypadaly pěkně. Tohle je takový hezky úhlovitý. Tady nic. Ty jo, takových věcí. Jo, to je kuchyň asi jenom takhle? OK. Nebo jsem to rozbil? Já myslím, že jsem to rozbil. Protože to menu nefunguje a nic nejde zmáčknout, ale nefunguje mě inspektor režim. OK, sebranko. Tak či onak. Úspěšný freelancer je za náma. Já myslím, že ve svém volném čase si odehraju pár kampaní a potom bychom třeba spolu mohli kouknout na ten hardcore mod. A já třeba udělám nějaký sestřih z těch kampaní, co budu hrát teďka mimo záznam, ale rozhodně se k freelancerovi ještě vrátíme. Tohle je totiž skvělý. Děkuji vám všem moc za pozornost. Tohle byla jízda. Extrémně jsem si to užil. Mějte se krásně. Pa, pa.